Tak za prvý jsme rádi, že jsme konečně doma dokázali uhrát nějaký body po nějaký pauze a myslím si, že jsme vstoupili do toho utkání vlastně koncentrovaně a chtěli jsme za každou cenu urvat nějaký body a myslím si, že každý si plnil to, co má a jsme vděční za to, že jsme to dotáhli do toho vítězního konce. Tak ten gól padl tak, že mi to Machy dával tam zadovkou u manťáku, já jsem vyjížděl z boku a nějak jsem tam viděl mezeru mezi nohama, tak jsem to tam nějak vystřelil a padl gól naštěstí. No a ta druhá otázka, to někdy tak je, mám to v hlavě samozřejmě, jako sám vím, jako, že bych tady chtěl dávat víc gólů před domácím publikem, ale někdy to tak je a jsem rád, že jsem to dneska prolomil a věřím, že další zápas třeba taky skóru. Jo, tak poznali jsme se teda, loni jsme spolu byli na univerziádě a vlastně letos nějak dopadlo to, že přišel semka k nám a chtěli jsme hrát spolu, nebo jako trenér nám zdal dohromady a rozumíme si určitě a teďka hrajeme se Saijim, který nám tam taky skvěle zapadl a myslím si, že jsme našli teďka tu trojici a snad to půjde i dál. Tak technika teďka poslední dobou hraje solidní hokej, vyměnili jim trenéra, ale určitě jsme nehráli dobře proti té technice, ale myslím si, že každý ten tým v té sezóně potřebuje takovou nějakou pasáž, kdy prostě nepůjde všechno samo, kdy se prohraje a uvědomí si ty chyby, co dělal. Myslím si, že je lepší, když to přijde teďka, než potom v pozdější fázi té sezóny a máme aspoň na čem pracovat a můžeme si pustit nějaký to video, co děláme špatně a věřím, že už to nebude v takové míře opakovat.